Další pravidelnou návštěvou vedení města prošla i Mateřská škola Halasova. Ta se pod vedením ředitelky Jolany Nečové od základu mění. Děti mají k dispozici vkusně vybavenou tělocvičnu. Podařilo se také sjednotit povlečení včetně peřin a polštářů v ložnici. Do vybavení tříd byly zakoupeny nové pomůcky, a to i pro ty nejmenší děti. Další novinkou, kterou školka chystá v příštím kalendářním roce, je tzv. školka v přírodě v Chorvatsku, určená dětem i rodičům. Rodiče, kteří se se svými ratolestmi vydají na organizovaný zájezd, budou mít v dopoledních hodinách o děti postaráno a v odpoledních hodinách si budou moci vytvořit vlastní společný program.